Vidíš to, utíne? Tak on letos na Vánoce vážně napadl sníh? Všichni si to vždycky strašně přejou. V každý vánoční písničce nebo pohádce sněží. Všiml sis? Pro mě je sníh jenom barva. Bílo za oknem. Ale vsaď se, že všechny ostatní děti vylítnou ráno ven s bobama a sáňkama. Z každýho domu kolem. Sáňkování je podle všeho zábava. Uti ne. Já musel ně slíbit, že už si s tebou nebudu povídat. Prý jsem na to moc velký, abych se bavil s polštářem. Říká mi: Pořád mi opakujete, že musím dělat všechno jinak než ostatní, protože zkrátka jiný než ostatní jsem. A když jsem jiný, tak se nemůžu chovat stejně. To dá rozum. To víš. Každý člověk je originál. Usměje se na mě táta vítězoslavně to tak. Originál. Ať se podívá na naše dvojčata. Jsou úplně stejný. Když lezou po zemi, nepoznáš, který je který. Musíš je chytit, podržet oba naráz vedle sebe a stejně se možná sekneš. Víš, jak jim to závidím? Taky bych chtěl být stejný jako ostatní. Aspoň jako některý. Jako někdo. Jenže jsem bohužel úplně jedinečný. Takhle naši říkají tomu, že jsem divný. A tak jim povídám, když je teda každý člověk originál a já tak nějak nejvíc, tak proč si nemůžu po svým dál povídat s polštářem, i když už jsem velký? To směl vidět, jaká přišla přednáška. Že je chytám za slovo, což jsem nikdy dřív nedělal, ale to je určitě z přetažení tyhle moje vzdory, tak ať si jdu okamžitě lehnout a přijdu, až budu odpočatej. Jenže utíne. Já jsem odpočatej. Jsem úplně příšerně, ukrutně odpočatej. Prostě je jen nuda být tu pořád sám. Víš, co jsem letos napsal Ježíškovi? Že bych si přál kamaráda. Jen jednoho, klidně malýho, ale opravdického. Nezlobíš se, utíne, vidíš? nezlobíš. To je právě to. Ty se na mě nikdy ani nezlobíš. Pojď, jdem spát. Moje okno svítí ve dvoře zase jako poslední.